Super Jackpot Sportky stále roste. A jakmile dosáhne svého maxima, spustíme pořádnou milionovou bouři. Super Jackpot se skládá z jackpotu prvního pořadí a bonusu. Ten roste s každým losováním. Jakmile dosáhne 150 milionů, rozdělí se. 50 milionů zůstane v Super Jackpotu a zbytek bleskově putuje mezi 100 výherců. 20 slosování po sobě zaručeně získá 5 z vás milion korun. Vsaďte plný tiket a nenechte si ujít šanci na výhru.